Přeju vám dobrý dopoledne. Nemusím snad zdůrazňovat, že vlastně nejsem malíř, takže nemám ani vlastně tak právo na výstavu, poněvadž to, na co budete se dívat, nebo na co už jste se dívali, pokud se budete dívat, prosím vás, abyste se koukali okem schovývavým, poněvadž je to spíš taková kratochvíle člověka, který dělá něco jiného. No. Člověk, který dělá něco jiného, to je celkem výstižné označení. Jiří Suchý není jen herec, zpěvák, ale i grafik, fotograf, také autor hudebních textů a básní. Lidé ho ale znají zejména díky jeho nesmrtelným písním. Několik jich zaznělo i v areálu letního kina. Já to zahájím nějakou písničkou, nejspíš by se hodilo možná, že jo? Je to americká lidová písnička o dívce, která byla krásná, byla milá, byla chytrá, zkrátka fajn, na zahrádce něco ryla, říkali jí. Bože, jak oni to říkali, já skleroza už řekl. Clementine, kolik má prej nápadníků a o tom nemá nikdo šajn. Podávají si u ní kliku a každej by chtěl Clementine. Jednou ráno přišel jeden a na půl a... Dávno předtím, než bylo divadlo Semafor, začal Jiří Suchý koketovat s výtvarným uměním. Díky Jaroslavu Bézovi získal v reklamních ateliérech B a R základy výtvarné praxe. Zpočátku mu to moc nešlo, ale pak se chytil a byl přijat do svazu československých výtvarných umělců. Postupem času ho ale začalo přitahovat divadlo, které ho nakonec úplně pohltilo. Jak bylo řečeno, Jiří Suchý píše i básně. A zde je smutný závěr jedné z nich s názvem Sen zločince. Prý mu ji tenkrát otiskli v ohničku. Rána a z hlavně revolveru vyletí přímo proti němu střela na vlas podobná péru dnes dopoledne kradenému. A těsně před ním ona střela se rozpačitě zastaví, tak, jako by se rozmýšlela. No v břicha nebo do hlavy? Kdy bodne, těžko říct, snad do roka, snad do dne, možná, že za měsíc, však zaručeně bodne. Přibodne ho k té černé stěně a svět se nepřestane točit. A spolužáci denodenně budou tam na něj chodit močit. Jiří Suchý také fotografuje. Na začátku to byly ženské akty. Fotky byly technicky dobré, ale jak sám autor prohlásil, byly to fotografie, jaké by si dokázal pořídit pro svou soukromou kolekci každý zručný erotoman. Začal proto experimentovat ve fotokomoře a díky pokusům se zvětšovákem a chemikáliemi vznikly jeho deformované akty ženských těl. A měla si samou loknu, je. Ráno přistoupila k oknu, je. A vlasy samou oknu měla a na nic víc nemyslela. Kreslení je koníček, divadlo povolání. A občas se to různě proplete. Občas se na papír prodrali kousky semaforu, například portrét Jitky Molavcové, a nebo naopak vznikne písnička, která je inspirována malováním. Takže bychom zase nějakou písničku třeba, že jo, mohli. Ono to banjo moc nezní v tomhletom vlhku, tak se omlouvám, že ten výkon není plnohodnotný, ale s tím nic jaksi ne. To
všechno odnes čas. Když byl jsem ještě malý, často se mě ptali, zdali chtěl bych pásat stádo kráv. A proč pak se mě ptali, když nakonec mě dali na loď starou a řekli mě pláv. To všechno odnes čas, to všechno odnes čas. A hlavu za to dám, že nevrátí se nikdy k nám to, co všechno odnes čas. Okruh námětů, které byly Jiřímu Suchému impulzem, je vlastně dosti útlý. Praštěné družičky, které ho provokovaly krásným kontrastem nezbednosti a šlechetnosti. Kamarádi, co s ním dělali divadlo. Kreslené fórečky, dívky, jejich věčná přitažlivost ho lákala a vybízela k tomu, aby jejich hmotnou a prostorovou oblast převáděl do světa línek. A tím ji mohl vnímat ještě intenzivněji. Klauni a komici, ti tento okruh uzavírají. To všechno odnes čas, to všechno odnes čas. Zátiši a krajinky byste u něj těžko hledali, stejně jako abstrakci či monumenty. Těm se nikdy nevěnoval. Tvořil vždy jen pro své potěšení a to by mělo být na jeho obrázcích vidět. Za nejbližším rohem dal jsem lodi s Bohem, hezkou dívku z ranče jsem si vzal. A pak v žití zhoně dočkal jsem se koně,